Vážení zákazníci. Děkujeme našim cestujícím. Na palubě lodě Dahua se úspěšně integrovali. Bezpečnostní novinky do svých projektů. Vaša důvěra nám dala křídla. Na zdolávání a překonávání. Bezpečnostní vizír. Nech vám naše bezpečnostní kůzla přinášají radost a pohodu v tomto. Suatečení období. Do nového roku vám přejeme hodně štěstí, zdraví. Raketový rast vašich projektů. Minimum technických problémů. Šion Dahua Champion. Povedz to po našom, nikdo ti nerozumě. Použitím Dahua produktů. Krásný nový rok.